Dobrý den, pane Svědíku. Zeptal bych se na Partizan Bělehrad. Na jeho sílu, když jsem se bavil s Vukadinovičem, který tam vlastně hrál loni srbskou ligu, tak říkal, že ten tým není tak silný jako v loňské sezóně. Tak máte stejný třeba poznatek, že není takový, jako když vyřadil tu Spartu? Já myslím, že pořád má obrovskou kvalitu. Oni teď vlastně ještě tam došli dva hráči, vlastně, co ještě udělali po tom vypadnutí vlastně z té evropské ligy, tak tam ještě nějaký hráči došli, to znamená, že se snaží vlastně ten kádr udělat ještě silnější a já si myslím, že pořád je to prostě velmi kvalitní evropský celek, takže s tím letím bych úplně nesouhlasil. Čím je teda podle vás, nebo když jste nastudoval jejich největší síla? Mluvil teda, že ofenziva teda jako ohromně ten rychlý přechod dopředu. Mě znáte, že já jakoby, tyhle ty věci neprozrazuju jako směrem dopředu, takže ani teď jako to nebudu komentovat. Já prostě vím, že sílu mají, ať už je to vepředu nebo vzadu. A co se týká vlastně těch dalších věcí, tak to si nechám pro sebe. Děkuju. Další dotazy? Tam se, v jakém stavu jste vy, pořád platí, všichni hráči jsou v dispozici, jestli nějaké šrámy třeba jsou, to asi nepozadí úplně konkrétně, ale... Ne, jsou šrámy u dvou až tří hráčů, tak jsou šrámy, kde nevíme vlastně, jestli budou způsobilí do zápasu, takže je to 50 na 50, vlastně u těch dvou, to jednoho by to mohlo být jakoby víc, takže samozřejmě se projevil třeba ten těžký zápas vlastně, nebo vůbec ty těžký zápasy a tohleto, tak se to trošku projevilo. Já doufám, že to nebude jakoby u ani jednoho hráče, i když třeba to nebude na ten zápas, takže to nebude nic vážného na delší dobu, takže to by zatím nemělo vypadat, takže doufám, že se dají co nejdřív, kdyby nebyli jakoby zítra, takže se dají co nejdřív dopořádat. Se zapadli, děkuji, vnímáte, že to je teď už něco trošku jiného, než byly ty předkola, když už je ta skupina teda, že teď už. Tak jako relativně bychom nemuseli být psychicky tak svázaný prostě, protože jsme chtěli dokázat dostat se do té skupiny, ale to neznamená vlastně zase takovou tu koncentraci, takový tu vůli po vítězství a všechno tohle, to si myslím, že jakoby pořád tam musí být a hrajeme domácí utkání, to znamená, že jednoznačně jakoby jsme v hlavě nachystaný, že chceme uspět. Byť je to obrovská kvalita, všechno tohleto, ale s jiným nastavením do utkání vlastně nechodíme a to víte prostě, takže uvidíme až potom v tom samotném zápase, jak to bude vypadat. Konečně teda je nahlášeno, že vyprodáno, tak to asi kvitujete, že jo? Kvituju, že je vyprodáno, teď ještě, aby to tak bylo, no, aby vlastně němečtí fanoušci, kteří skoupili hodně lístků, tak aby tady nenechali hodně volných míst, no, takže doufám, že to vyprodáno bude a bude to super atmosféra. Tak jako byla třeba, sice vyprodáno nebylo, ale ze Slaví to bylo úžasný, vlastně celý ten fotbal a vlastně i ta divácká kulisa, takže myslím si, že jsme se na to dobře naladili už vlastně v tu neděli. Další dotaz? Jestli jsi dělal nějakou rešerši těch tří týmů, kdo ti tam jako vychází třeba jako favorité skupiny, nebo vidíš ti tři soupeře na stejné úrovni plus minus? Myslím, těžko odhadnout, jako, že to je velmi, velmi vyrovnaný, velmi velká kvalita. A těžko odhadovat vlastně, že jo, protože samozřejmě zase Bundesliga, francouzská liga, prostě to jsou vlastně top soutěže, patří mezi pět vlastně nejlépe hodnocených lig, takže ty soupeři určitě vlastně tam nehrají druhý housle, co jsem si koukal, Kelm třeba teď po víkendu vyhrál 4-2, myslím, takže myslím si, ať Nice nebo Kelm, tak to jsou opravdu jakoby výborný celky a určitě Partizan nebude chtít dostat vlastně v tomhle tom, takže těžko jakoby tohleto odhadovat a těžko říct, že až si myslím, že se pokusíme v samotných utkáních a v tom vzájemném souboji, tak pak budeme moct jakoby hodnotit co a jak. Zdáme si, jak vychází z těch zápasů ze Spartou v únoru? Ne. Pamatuješ si třeba jako ty jako divá? A tak něco si pamatuju, ale to nejde vlastně srovnávat, přece jenom uběh jakoby půl roku zase uběhl a to nejde srovnávat vlastně na druhou stranu. My nejsme Sparta, takže prostě je to úplně něco jiného a ti soupeři zase proběhla nějaká příprava, proběhly nějaké obměny kádru, jsou tam nějaké třeba jiné změny věci, takže tak jako jsme třeba nekoukali do Fenerbahce na tu Slávy, tak jsme nekoukali nikdy na tu Slávy. Vypadně tam extrémně nebezpečný Ricardo Gomez, útočník, to by mohl něco říct. Výborný zabiják ve vápně prostě, myslím si, že teď to potvrdil o víkendu, kdy jsem dával tři branky prostě a zase všechny v pokutovém území, takže velice silný útočník a jak říkám v té 16 opravdu musí být pokrytý, protože je velice silný a umí zakončit prostě.
je tam výborný ten načel záložník. My jsme takhle mohli říkat vlastně všechno ofenzivní hráče, takže ano, ano, Nacho, Diabaté, prostě to jsou hráči, kteří prostě mají svoji kvalitu a jsou tam i další, takže zase bychom jmenovali jakoby hodně hráčů, kteří tu kvalitu mají prostě v té ofenzivě a já myslím, že oni mají i tu defenzivu jakoby celkem slušnou, takže ty hráči, co tam jsou, tak myslím, že do Partizánu nechodí špatný hráči, takže je to prostě vidět a jak říkáme, to velice kvalitní tým. Co vás uspokojí zdravečně? Co mě uspokojí? Uspokojí mě určitě to, že na hřišti necháme všechno z hlediska všeho, jakoby z hlediska nasazení, což je automatický vlastně, ale z hlediska organizace, z hlediska prostě vůle po tom vítězství a uvidíme prostě. To říká někdy pan Caplár, jakoby, jako jo, jít si to s tím soupeřem rozdat, ale samozřejmě to musí mít zase nějakou hlavu a patu prostě, to znamená, že určitě jakoby naše defenziva bude muset být hodně, hodně pevná, hodně aktivní zase, tak jak to bylo třeba s tou Sláví a myslím si, že ještě zase jsme se jakoby v tomto utkání poučili, že nás to utkání zase připravilo v něčem, že opravdu je důležitý s těma soupeřema vlastně držet tu nulu nebo být aktivní, vstřelit první branku, že ten obraz toho utkání se může potom rychle měnit, takže je to zase poučení vlastně do těch dalších zápasů takovýhle těžký. S tou základní skupinou je spojený to, že vlastně ten stadion vypadá jinak, je to tady tak různě obrandovaný. Je to něco, co ten tým třeba taky vnímá, nebo takové věci jdou úplně? Myslím, že ne. My se věnujeme prostě tomu, co chceme odvíct na hřišti a tohle to je mimo nás. Já myslím, že přání hráčů bylo takové jako moje, aby bylo vyprodáno a to jediný vlastně asi v tomhle tom sledujeme, ale jinak se připravujeme prostě na ty naše věci, na ty naše úkoly, na tu naši práci a tak, aby jsme ji co nejvíc vlastně zhodnotili a odhodli zítra v tom utkání. A režim máte stejný jako před ligou, třeba v Sláví, zahraje v 7. My teď máme režim jenom jeden, to znamená předzápasový trénink, regenerační trénink a zápas, takže takhle už jedeme asi 10 týdnů, takže vlastně ten režim se nemění a bude se měnit až v reprezentační pauze. Se ještě zeptám, trenére, je vlastně ten před zápasem už máte 100% jasno o sestavě a jestli vám o té sestavě napověděl ten nedělní zápas proti Sláví? Nemám ještě úplně jasno o sestavě, mám tam takový 2-3 otazníky a co se týká té sestavy nedělní, může to být podobný, nemusí to být podobný, prostě jakoby nějaký změny jsou tam naplánované a uvidíme, z čeho budeme vycházet, protože zase, jak jsem říkal, jsou tam nějaký jakoby šrámy, takže uvidíme, jak se nám to podaří sestavit. Poslední dotaz. Máte, mluvil se tady o zápase s Sláví a máte za sebou i nedávno duel v Plzni, tak byl právě tady ty dva duely v kombinaci tou nejlepší prověrkou na konferenční ligu? Tak já myslím, že už ty zápasy vlastně než jsme se dostali do té skupiny, ať už to bylo Fenerbahce nebo AIK, tak to byla obrovská prověrka, byla ty obrovské zkušenosti prostě pro ty hráče. A samozřejmě potom, když se na to ještě nastřádá s tou ligou, že máte Plzeň a máte Slávy, tak mě jenom potěšilo, že jsme dokázali po té Plzni vlastně, kde nám to vůbec výsledkově nevyšlo. Myslím si, že i herně tam byly věci, které se dali uhrát daleko líp. A že jsme se poučili a že s tou Sláví vlastně to mužstvo vypadalo úplně jinak. A to je zase pro mě důležité, že to mužstvo vlastně jakoby nezabředlo do stejného výkonu, ale že se zlepšilo. Na druhou stranu vidíme stále vlastně naše problémy největší a to je vlastně proměňování šancí. Protože my si ty šance vytvoříme, ale bohužel jakoby neproměňujeme. Na to se budeme se soustředit, že kurz s takovýma soupeřema, jako je Slávie, si vytvořit takovýhle šance a fakt je nedat, je obrovský luxus a samozřejmě, že to potom nemůže vést ani k úspěchu.